Tak co bude tady teď večer? Nějaké to skrňování, jak jsi říkal, nebo to ne? No tady se nasmějeme na tom výletě, fakt. Něco, to tady musím posvítit na to tak. Mně to nedaří. Už. Tak tady jsme. Tady, jak je to na tom obrázku, tady jsme. No, ale sem jsme se dostali po dlouhé době. To vám byla cesta. To si neříkáš, to takový vážný. To bude na motivy. Na no, motivy. Okay, teda. Na motivy Nového Zélandu. Takže. Já s tím ale nemám nic společného. Já bych tam ráda řekla na to video. Že co? Že tady s tím natáčením naší cesty nemám nic společného. To nebyl můj nápad. Já se na to budeme jednou dívat. Nebo někdo. Proč? Teď seriózně přistupuju k mapě, abych zdokumentoval, kde jsem byl. A ty se k tomu stavíš tak negativně. Počkej, já jsem to tady chtěl ukázat. Ne, to mínku, ať je to přeju dokumentu.